profesně kolega, který byl svůj a který velmi dobře řídil národní tým. V poslední době musím říct, že jsme se zblížili, že jsme se potkali na mistrovství světa do 20 let, kde jsme prodebatovali několik večerů a je škoda, že nás opustil a bohužel musím říct, že je to velká rána jak pro český hokej, tak samozřejmě pro jeho rodinu. Myslím, že ty dva roky byly nádherný a škoda, že to takhle dopadlo, jak to dopadlo, protože byl to mladý člověk, který měl hodně před sebou a měl plány a prostě dneska jsme se tady sešli na posledním rozloučení, je to smutný. Tak byl svůj a hodně mi připomínal Ivana Hlinku a prostě šel si za věcma a měl na to takový podobný názor a v tom byl výjimečný, prostě řekl věci na rovinu, možná se to někomu nelíbilo, ale za nic se neschovával. Tak my jsme na principy hokeje koukali podobně, samozřejmě Miloš byl svůj, já jsem taky svůj a musím říct, že v poslední době se i účastnil některých konferencí, které jsem třeba pořádal a chtěl mě velmi podporovat. Samozřejmě mediální přestřelky ohledně mého posunu do reprezentační funkce ho asi úplně netěšili, ale na druhou stranu my jsme zůstali v pracovně přátelském vztahu. Byl bavičem, který bavil okolí i to mužstvo a dneska zrovna opravdu žádnou legraci. I ze sebe si udělal legraci, takže úplně vynikající člověk. Škoda, že už není tady na tomto světě, že nás opustil. Byl to vynikající člověk, vynikající trenér, který začínal v Pardubicích vlastně trénovat tu nejvyšší soutěž, extraligu. Byl velice milý, příjemný hráči, s hráčema to velice dobře uměl je motivovat, uměl samozřejmě, když byla potom nějaká zábava, dokázal se organizovat zabíjačku, kde se všichni pozvali a ty hráči potom za ním šli a dělali prostě proto, aby ty úspěchy v tom hokeji byli nebo v tom kolektivu, aby ty nějaké výsledky byly.